Pražský magistrát chce postavit 382 metrů dlouhý a 23 metrů široký Rohanský most. Ten by měl spojovat Jateční ulici v Holešovicích s Rohanským nábřežím a Urksovou ulicí v Karlíně. Stavba bude zároveň respektovat nové protipovodňové podmínky. Od doby, kdy zde byla ta největší povodeň, je vyžadováno, aby každý nový most měl výšku minimálně povodeň plus 1 metr, což znamená poměrně razantní nástupní rampy na tento most, tak aby splňoval všechny podmínky, a proto samozřejmě byla vybrána varianta nejvíce citlivá k městu z pohledu architektů a urbanistů. Pražský magistrát si od stavby slibuje snížení dopravní zátěže Libeňského a Hlávkova mostu. A je to výborné řešení při rekonstrukci například Libeňského mostu nebo Hlávkova mostu, které jsou oba v blbém stavu. A je potřeba, nebo kdyby se opravovaly tyto dva mosty nebo i jeden z nich, tak by bylo potřeba hledat nějaké provizorní řešení. A my říkáme, že daleko lepší je postavit tento plnohodnotný most mezi Holešovicemi a Karlínem. K tomuto návrhu se mohou vyjádřit občané Prahy 8 taky Prahy 7. Podle náměstka Petra Dolínka se mohou obě městské části vyjádřit tak, aby se mohly dopracovat jakékoliv změny. Samozřejmě jedna věc je, že jsou usnesení těch zastupitelstv, které my plně respektujeme, ale právě do konce května příští roku by měla proběhnout ta diskuze zastupiteli s obyvateli a měla být zpracována studie, kde by si měli institut a městský investor vysvětlit s dotčenými městskými částmi plusy a minusy navrženého řešení. Přestože je most zakreslen v připravovaném metropolitním plánu, v tom platném zatím chybí. V tuto chvíli je obtížné odhadnout začátek výstavby. Pokud však bude vše probíhat podle plánu, Pražané by se mohli dočkat nového mostu už za 3 roky. David Vilček, Televize Praha.